Pane Vendali, já pak vám nakopu zadek, počkejte. Cože? Videjka a dneska tady máme další videjko z Lucky Bloku a ty společně s Citronem. Takže já zdravím, já vás zdravím. A dneska tady máme konečně Lucky Block Race společně tady s hypnotickýma Lucky Blokama. Jsem tady bohužel zničil slime, no doufám, že mi nic neudělá slime. Nicméně, takovýhle hypnotický Lucky Bloky jsme minule předváděli, takže pokud jste videjko neviděli, když tak nahoře v kartě ho budete snad mít. A nicméně jdeme se do toho dát, Citrone. Dej mi nějakou, prosím tě, hranici lajku, říkej. Hranice lajku, tak 3. Ne, já myslím takových třeba 999, že by bylo akorát. Tak, já si myslím, že lidi, pokud tady bude 999 Lucky Bloků, bylo to vážně super. Lucky Bloků. Lucky Bloků a lajku. No, takže tak a no, chápete snad jo, už jsem vymluvený dneska, to je hrozný. Nicméně jdeme se do toho dát 3, 2, 1 a jdeme na to. Ok, mě z toho nic nespadlo. Hned mám nějaký meč. Citrone, hele, co mám, tvoje oblíbené. No jo, no, tak jo, máš krásný sluneční kladivo. Ano, přesně tak. A hádej, co mám já. Ne. Počkej, proč nejdou tma? Asi jsem tě praštil. Ne, protože jsou písy se objevily. Už to jde za tebou. Jože? Andělská křídla. Ty máš křídla? Já mám andělská křídla, prý. No ty kráso. Cože, já nemůžu zabít ty zombíky. Ne? Ne, nemůžu hitnout. A krávu taky ne. Asi možná jsem anděl. No, právě, koukni se na to, co ti to přidává. Ne, jenom jump boost mi to přidává dvojku, ale stejně nemůžu hitnout tu krávu. Já si myslím, že to je kvůli těm křídlům, že jsi jako anděl, že nesmíš ubližovat. Tak teď jsem si to svléknul a pořád tu krávu nemůžu zabít. Anebo to je tím, že to kladivo k tobě nepatří. Jo takhle, jo, za kladivo z houby. Přesně tak. No, máme tady najít nějaký secret lever, to je já tady. Já už vím, já. Okej, jsem to zapnul. A mě to někam dostane. Jo, jsme dole. Super. Dáme si tady možná asi spam point. Asi by to chtělo, no. Jinak psali tam, že tuhle tu mapu dělal někdo, komu je 12, takže... To je pravda, no, ty krásy. Já jsem rád, že dělá mapy, já jsem taky dělal mapy. Blue King chestplate a všechny možné věci na sebe. Hele, to jsi měl minule ty. To je moc dobrá zbroj, ach jo. Tak jo, hele. Co? Citrone? Aha, jo, vidím, fireball. Škoda, netrefil jsem se. Tak jo, tady to přes já projdu nějak. Jo, ne, já ho zase nemůžu hitnout. Je, máš tam kamaráda. Já si nedělám srandu. Hypnosis chestplate. A jak to, že nemůžeš hitovat, to je divný. Je, no, ale naštěstí zombík za mnou nemůže, takže nevadí. Nevím, čím to je, ale nemám na sebe nic, co by jako mělo vadit. Tak, já se musím trošku najíst, protože jsem tady trošičku uhořel, no. To trošičko, není důležité. Mám hypnosis věci, já nevím, co by to bude přidávat nakonec, to by bylo fajn, kdyby to bylo dobrý věci nějaký, no. No, nebo taky ne, no. Já doufám, že jo. Wow, to bludiště mají dobře udělané. Jo, kaž. Je, no ty krásu, tak to je dobře udělaný, no. Hele, můžeš prej skákat v tom bludišti. A já jsem na konci. Jo, já si ještě hraju teda. Ale jako můžu to tady přeskočit, jde to. Já to měl opravdu jednoduchý, musím říct. Já už jsem, aha, jsem spadnul dolů. Tak jo, no, prosím, ať tam je keep inventory. Jo, myslím, že, no, nevím. Jo, já jsem na těch, na, víš na čem. Jo, dobrý. Jo, že nic nevidím, Vendali. No tak počkej, já musím asi ten, počkej, gamerule, keep inventory tam dát. Teďko můžeš se zabít. Jo, děkuju, tak jo, tak já se zabiju. Já jsem si chtěl dát blíko, ale, okej. Okay. Nic takového. Tak, dám si hezky spam point a jdeme na to! Jo, spam point. To vypadá, že tam to bude končit. To je nějaký rychlý, oh my god. No, hele, já to ještě nepřeskákal, pro mě to moc rychlý není. Tak dobře, počkáme na Citrona, aby jsme šli tady s ním. Oh, děkuji. Koho sníš? Tebe. Oh, sakra. Počkej, jak jsi tohle skočil? No musíš z druhé strany. Aha, to vidím, takhle. Ano. Jasné, teď už tomu rozumím. Lidi, já si myslím, že tím, jak právě jakoby těch Lucky Blocků je to malý, málo, je tady málo úplně, no ten Lucky Block Race je malej. Tak to asi budeme muset udělat tím, že si ještě nakonec nějaký spavneme, protože přece jenom sorry, ale my máme v inventáři hrozně málo jako věcí. A to už jsme párkrát byli taky předspaný, že jo, těma věcma. No právě, tohle to je nějaký zvláštní, takže si asi na konci ještě nějaký věci vezmem. Wow, ale mám fakt dobrou zbroj jako, to co ale jsem našel. Jo? Jako obecně, ta kombinace těch věcí je dobrá. No já myslím, že jsem něco podobného právě měl minule, no. Že možná. Máš štěstíčko. A možná, no možná, to tak se ještě ukáže. Já jsem na konci. Vyhrál jsem. Oj, to krajta, tak počkej na mě ještě. Krát. Ja. A, okay. To je to. Hele. Ty to jsi udělal ty. Co?
No, ten výbuch. Ne? Aha, tak to jsem byl asi já, nevím, jak se to ale stalo. To já taky nevím. Zajímavé, asi mám nějaký super schopnosti tajný. Tak, no. Já si tady vezmu možná... Gnosis. Underground boost, jako nevím k čemu taky jsou. O, oh, to má víc armoru. Nice. No obecně to hypnozis brnění není zas tak úžasný. No teda musím říct, že není teda, abych se přiznal. Abys přiznal barvu. Tak jo, hele, tak už jsem přesně tady tak. Taky. Jo, My jsme tady ještě na konci, takovýhle krásný fightík si potom můžeme dát. No ale fakt ještě my si tady teda ještě jdeme givnout nějaký ty věci, protože soráč. Fakt mi přijde, že jich máme hrozně málo. Buď 10, nebo možná i víc. Zkusíme 15. No, dáme si 15 lucky bloků, já ti rovnou dám, hele, 15 jich máš tady, 15 mm-hmm. jich vezmu já, aby to bylo taky fair. Tak jo, já si jedu otevřít tady stranou. Mimo tnu asi dám, ok, tak jdu stranou. Jdeme si to všichni otevřít, pojďme, hele. Oh, meč. Jo. Ty jsi dostal, co jsi chtěl, jo? Mám úplně tu věc, co jsem chtěl, přesně tak. Oh, a tohleto, jo? To je. Lidi, to je dobrý. Přesně tuhle věc jsem chtěl. Ne, nechtěl. Ale jo. Ne, nechtěl. Zastal ten armor, tak no, jo. Jdeme dál. Co pak padají tím špatný věci? Mě dal určitě špatný lucky bloky a sebe si zdal nějaký plus 500 bez tak. Ale lidi to viděli, dával jsem si z nich zavý. No jasný, ale jo, já ti věřím. O, co to je za sport? Mně fakt dal špatný. Ale ne, žádný takový. No, super bordel v inventáři, bezva. Okej, co, ou. Dobře, to kezky vybouchlo a poslední lucky block, no tak z toho nic už moc teda nevypadlo. Zajímavý, pokaždý, když dostaneš jungle sword, tak je o jeden damage silnější, nebo aspoň já jsem našel 4 a skutečně to jde vzestupně. Aha. Mají dobře udělané, viď? No, zajímavé. No hele, teď já ti udělám cestičku možná nahoru. No ty jsi hodnej, no to já si toho vážím teda. Hele, cestička nahoru, nice. Teda. A myslím si, že my se můžeme dát do toho fightu asi, protože přece jenom, my už jako do na sebe dávat nic víc. A já furt přemýšlím, jestli si nemám... A počkej, Lizard Leggings, jo, ty jsou daleko lepší. Ne, A ještě se kouknu na ty věci, co já mám u sebe, protože já tady mám hrozně moc těch swordů, jaký je z nich nejlepší, mám 31, dobrá. Ty, čemu jsou ty křídla andělský, to ani neumí lítat. Já vůbec taky nevím, jako, a fakt mi to přijde, že jako, že ti to trošku zamezilo to, že nemůžeš prostě fightit potom. No ale já fakt nemůžu fightit, můžu tě zkusit hitnout? Zkus? Jdu to zkusit, počkej, no, koukej. A jo, no fakt to je andělskýma křídlama a nedává ti nějaký poťák na sebe? Ale já je, ne, vůbec, já ty křídla úplně vyhodím. No pořád. Asi divný. No to teda, ale můžu zkusit ještě ty svoje věci hlavní, se kterýma chci bojovat, vyházet na zem a vyčistit si to v game modu. Je to zvláštní, myslím. Je to zvláštní, no. Tak počkej, tak já jsem game mode 1. OK, já si vezmu to nechat hry. Vyčistím. A tak 20. Dám si mléko. A game no, mode 0. Věcí mám teda dost. Golem Sword 16. Já mám teďka uklizeno. Tak jo, mám věci. Uklizeno. No docela jo. OK, hele, tak si ukážem, pocem. Jaký máš teda swordy, kterýma budeš bojovat? Já nemůžu jít out. Sakra! Mám tohle kladivo a mám tenhle ten meč. Jo, mám oboje tvoje a pak mám ještě takovýhle od krve, ten tím tě asi rozpářu. Ježiško, to snad ne, a nemáš náhodou šípy? Mám. Jak bys mě mohl dát? 17, na. Hoď, a jestli chceš, tady máš ještě lizard bow. Ukáž, jak je dobrý. Já právě nevím. No, oni vypadají, že se nel... Jo, je trochu rychlejší. Můžu tě zkusit trefit jenom. A ještě takovouhle sekeru, no. Jo, aha, to funguje. Tohle funguje, ale tohle to nefunguje. Zajímavé. Je to divný, já nevím proč, ale proč to nefunguje. No tu, asi jsem si to fakt musel udělat těma křídlama, ale teď jsem všechno vyhodil a všechno a nic. Mám se zkusit relognout v rychlosti. Citro, nevím, co jsi sdělal nějakýma křídlama, ale klidně se relogní. Já se relognu, pane Vendali, já pak vám nakopu zadek, počkejte. Cože? No jasné. Ne, počkej, stand here to start, možná se tady ty bloky potom zničej. Uvidíme, jak to dopadne. Tak co, jak to vypadá? No, musím tě zkusit praštit. No? Ne. Ty kraso, proč to nefunguje? Ale asi jsem si to udělal nějak věcí, takže je to fér, já potom je budu hod střílet. Nechceš se aspoň svléct, abych měl šanci tě zabít? No, dobře, no, tak co mám s tebou udělat pro to tebe? To je fér, já budu abych střílet, to pro tebe udělal. Hele, get yourself ready, kámočky, já jsem zjistil, jestli to fakt spadne, nebo ne. 16 šípů. Jo, to fakt spad... Jo! What? Co to je? Tak teď si tu zbroj zkus zas nasadit a zkusíme to snít ještě, jo? A počkej, jak nějaký auto to, musí kill, co to bylo? Auto citron. WTF? Ubralo ti to něco aspoň? Teď ne. Tak to je blbý, protože já ukáž? Tě... Jo, půl hápka. Jo, tak tě zabiju. Tak dalej. Pojď. Ne. Citrone.
Ne, on kličkuje, on kličkuje. Dobrý. Můžeš meditovat už? Nemůžu. Tak proč to nejde furt? Někdo by nám mohl poradit potom v komentářích. No, lidi, napište do komentářů, pokud víte třeba, zkuste si tyhle ty lucky bloky a třeba budete vědět, čím to je. Čím to je? Čím to je přesně? Ale je to, vážně divný, jako proč to nejde Citronovi, jako nevím. Nevím, proč to tak je, ale relognul jsem se, vypil jsem mlíko. Já ještě chci zkusit druhý meč. Jasně, v poho. Ha, ne. A že tady jsem říkal, že tím rozpářu. Ne. Tak ahoj. Sparta. Ano, přesně tak, tohle je Sparta. Tak a... Ahoj. Kde seš? Jsem jak pirát, ahoj. Počkej, kde seš? Ty nevidíš? Tak počkej. A, až teď. Ne! Sakra. Ne, to jsem mi vymstil. To se mi vážně vymstil. Počkej, že padáš? Ne. Aha, mě to hodilo pod tebe. Ježiš, ty pojel lucky lagy. Co se sakra děje? Lucky lagy? No, to taky. Já to taky. Tak jo lidi, to bylo asi všechno z toho Amerika, doufám, že se Ameriko líbilo. A napište nám názor na tyhle ty lucky bloky, hypnotický. Jako, nevím, nevypadá špatně, ale jako těch věcí to moc jako nedává, což je škoda. Nevadí, nicméně pokud se... Jo, vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like, určitě se koukněte Citronovi, kde budeme točit úplně to samý a třeba nám padnou nějaký lepší věci, uvidíme. Takže jo, uvidíme se a zatím čus čus! Vidíme se, čau čau! A jsem spokojen.